Bhagavate Vasudevaya. Om Namo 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 Bhagavate Vasudevaya. Takže čteme Bhagavad Gita taková, jaká je, z druhé kapitoly, shrnutí obsahu Bhagavad Gita, sloka 66. Nasti buddhi ayuktasya nacha ayuktasya bhavana nacha bhayanta shantir ashantasya kutah sukham. Překlad. Ten, kdo není spojen s nejvyšším skrze vědomí Krišny, nemůže mít ani transcendentální inteligenci, ani ustálenou mysl. Bez nich nelze dosáhnout klidu. A jak by mohlo bez klidu být nějaké štěstí? Význam. Dokud živá bytost nemá vědomí Krišny, nemůže žít v klidu. V páté kapitole 5.29 je to doloženo. Skutečného klidu může dosáhnout, až bude vědět, že Krišna jediný si užívá všech výsledků obětí askeze, je vlastníkem všech vesmírů a skutečným přítelem všech živých bytostí. Jestliže si tedy někdo není vědom Krišny, jeho mysl nemůže mít konečný cíl. Nepokoj každý zažívá proto, že postrádá konečný cíl. Ale když si je někdo jistý, že Krišna je poživatelem, vlastníkem a přítelem všech a všeho, pak může s ustálenou myslí přivodit klid. Ten, kdo jedná bez vztahu s Krišnou, je tedy vždy plný úzkosti a nenachází klid, ani kdyby sebe více předstíral vyrovnanost a duchovní pokrok. Vědomí Krišny je stav klidu, který se projeví sám od sebe a kterého lze dosáhnout jedině ve vztahu s Krišnou. To je výklad Šrily Prabhupády k tomuto verši. Takže zde se mluví v tomto verši hlavně o klidu a štěstí. Sukham, štěstí. To je vlastně cílem všech cílem veškerého lidského snažení je dosáhnout štěstí a eliminovat utrpení. To je, proč se všechno vlastně dělá. Bojujeme s přírodou, bojujeme s nemocemi, bojujeme se stářím. Nikdo nechce onemocnět, vynalézá se spousta léků, staví se velké nemocnice, nikdo nechce zestárnout, lidé se snaží žít zdravě, cvičit, dělají si plastické operace, kdy vypadají pořád hezky. Ale materiální příroda je tak krutá, že nás nenechá v klidu a všechno degraduje. Protože se nacházíme v materiálním světě. Všechno je zde vytvořeno z hmoty. Všechno je vytvořeno z dřeva, kovu, kamene. Naše tělo je vytvořeno z různých substancí, jako kosti, maso, svaly, krev. A všechny tyto věci jsou materiální, jsou hmotné. A přirozeností hmoty je, že ji nahlodává, jak se říká, zub času. Že? Zub času vlastně nahlodává všechno, co je hmotné. Všechno degraduje. Vidíme obrovské civilizace, které postavily obrovské stavby, chrámy, pyramidy, že všechny tyto civilizace zanikly a všechny tyto stavby se hroutí a bortí postupem času. A toto nemluví o tomto těle,
které za pár let vlastně stárne. Už v okamžiku z narození vlastně začínáme stárnout. Že? Když nám je 20, tak si ještě myslíme, že to všechno je v pohodě, že můžeme krásně běhat, skákat, ale 30, 40, 50, už to není tak příjemné a nemůžu mluvit osobní zkušenosti, jak to vypadá ve stáří, ale vidíme, že staří lidé většinou, když se sejdou, tak vždycky mluví, tady to mě bolí a byl jsem u doktora a já jsem taky u doktora a ten mi dal tyhle prášky a s těch jim ještě hůř. Prostě lidé se baví vlastně jenom o tom, jak trpí, že? A snaží se proti tomu nějakým způsobem bojovat, ale nějak to nejde, není to možné, protože hmota je předem odsouzená k zániku. Takže jak velké civilizace, velké stavby, i naše tělo je určeno k zániku. Ale lidé chtějí být šťastní. A tady je řečeno, že štěstí pochází z klidu. A klid pochází z ustalené mysli. My potřebujeme nějaký cíl. Tady Šrila Prabhupáda říká, že nepokoj každý zažívá, protože postrádá konečný cíl. Lidé nevědí, jaká je skutečná realita, že jsme duchovní bytosti, které se liší od hmoty. A snaží se místo toho honit za falešnými cíly uspokojování smyslu. Dnešní civilizace je v tom velice expertní. Za posledních několik set let, řekněme, se západní civilizace velice rozvinula v tom, jak rozvíjet materiální blahobyt. A snaží se dosáhnout tohoto klidu špatným způsobem. Každý touží po tom klidu, míru. Každý touží přijít domů, sednout si, uvařit si tu kafe, rozvalit se do toho gauče a být prostě klid. Každý chce být v klidu a pohodě, že? Ale myslí si, že ten klid a pohoda přijde, až vydělá dost peněz a potom si koupí tohle a tamto a nové auto a dostaví ten dům a ještě spousta dalších věcí a potom konečně už bude mít všechno a pak bude ten klid. Ale vidíme, že takhle to nefunguje. Že ve skutečnosti čím víc těch věcí se snažíme získat, tím víc tvrdě musíme pracovat, aby jsme ty věci získali. A když je získáme, tak je musíme udržovat. No, což je ještě více práce, že? Když máme auto, najednou zjistíme, kolik je s tím práce, kolik je, jak se to pořád poruchává, jak musíme vydělávat na benzín a neustále se starat, někdo nám to nabourá. Tolik práce, takže tyto věci nám nepřináší klid. Ale lidé potom touží, proto si kupují chaty,